Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 20. 4. 30. 60. 76. 5. Dva, 51, 64, 39, 38, 41, 59, 71, 40, 19, 12, 68, 26 a číslo 65. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 5, 5, 2, 6 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.